Příběh, který vám chci vyprávět, se stal před více než 30 lety. Právě na Mezinárodní den žen. Dodnes vidím ty utahané karafiáty, které rozdávalo ROH. Ty pokrytecké gratulace, které měly ženám na jeden den osladit uštvaný a utahaný život v socialismu. Nenáviděla jsem tenhle svátek z celého srdce. Ale na jedno MDŽ nikdy nezapomenu. Protože díky událostem toho dne jsem vzala 8. březen na milost. 15 deka šunky. Ne, nedávejte mi tam to tlustý, prosím vás. To by mohl říct každej, že chce bez tlustýho. Kam bysme přišli, paní? Já to musím prodat. Tak vy to tam nedávejte, aspoň všechno. A to je řečí trochu šťavnatějšího masíčka. Co to bude dál? Nemáte uhrák? Paní, ten vedou v tu Lexu. Tady leda lovečák. No tak lovečák. Není. Jak to? Ty jsi toho dávala ty paní přede mnou? No jo, no, a to byl poslední. No to snad není pravda, slyšíte to? Víte co, dejte mi 4 kotlety. U vedlejšího pultu. No snad mi to můžete přinést sem, ne? Prosím vás, paní, víte, co by mi řekl hygienik? No to nevím. Já bych tu pokutu splácela až do důchodu. Helejte se, mladá paní, nejste tady sama. Tak abyste nás nepomluvila, když máte dneska tu MDŽ. No to jste hodný, děkuji. A bude to všechno? Co to bude, mladá paní? 15 deka šunky. Šunička, ano. 10 deka suchýho a suchýho. To je všechno. Bude to rovných 124 korunek. Učtivě, děkuji. Ano. Je, počkejte, paní, to je moje šunka. Ne, to jsem si teď zaplatila, to je moje šunka. Ne, vy už jste si tu svoji vzala, tahle je fakt moje. No není, kdybych si ji tam dávala. Teď jsem ji zaplatila a teď jsem si ji tam dala. Dámy, víte co, jděte si to vyřídit ve, nejste tady sami. Paní, prosím vás, podívejte se do svý tašky, tohle to byla skutečně moje šunka. To, vy jste mi vzala moji šunku. No dovolte, já jsem vám nic nevzala, to je moje šunka. To teda není. No to teda je. Řekni jim taky něco. Helejte, dámy, hoďte těma svýma šunkama někam stranou. Tady nejste na Pavlači. Paní, prosím vás, podívejte se do té svý tašky, že už tam tu šunku máte. Proč bych se tam dívala? Tak se dívejte se mnou, ano? Tady gotaj, moje šunka, párky a 4 kotlety, to je všechno. Vidíte tam tu vaši šunku? Je tam někde ta šunka? Je? Dámy. Je ta moje. No to není, nebovolte, co mi tam hrabete. Já budu muset zavolat příslušníka nakonec. Venco! Vraťte mi tu šunku. Ta vaše je v té druhé tašce. No to teda není. Koukněte se tam. Co bych se tam koukala? Já bych tam šunku nikdy nedala, tady mám jar a šunku k jaru bych nikdy nedala. Nikdy. Sakra, vraťte mi tu šunku. Vy jste viděli, že mi tu šunku sebrala. Vy jste to musela vidět. Moje šunka, tvoje šunka. Pojďte ven, už to máte jasno. To byla moje šunka. Pojďte tam přijde. Teď nemám ani ten suchý. Že se nestydíte krást lidem šunku. Je to moje. Moje šunka. Já jsem si na ní vystála frontu. Moje. Moje. Moje, moje, moje. Udav se. Ty krávo! Sakra. Marku! A ty už seš doma, Vlastino. Jak vidíte, maminko. Marku! Mareček se dneska celý den učil, Vlastino. A ty jsi šel znovu učit ke kamarádovi, představ si? No ale jsme ti mohli vymíst, ne? No jo, no. Já to smetí můžu snad vynést sama, ne? No, že to tobě tak navoptíš. Já až budu v důchodu jako vy, tak se taky ráda projdu s Belíkem popelnicím. No jo, už je to zase na starý babě, že jo? Baba se tady může udřít třeba k smrti. Může padnout na podlahu a vy ji takhle překročíte. Tak. Co pak budeme mít dneska k večeři? Co? Chlebíčky. Cože jsou chlebíčky? Mhm. Proboha, prosím. Musím tě, ty ten hluk potřebuje jen za pořádného teplýho do žaludku. Chlebíčku se přece vůbec nenají. Když tady celý den leží v knížkách. No tak vidíte, celý den ležel, takže jednou snad přežije. Mm. Že bude bez teplý večeře, ne? Tak. Kdy přijde? Rok. Večír. Máš se toho naučit. To učení bych chtěla vidět.
Zvlášť toho kamaráda. To pak ti dal tyhle ty kytky, co? Eroha, maminko. R-H-O? Uh-huh. Jo. A víš ty, co mě povídala ta jistá ze Zdola? Uh-huh. Že ta její snacha vaří každý den. Prosím. Jo. Aby ta její rodina měla pořádný jídlo. Pak chlebíčky. Chlebíčky, to se na mě teda neslo vlastně, no. Chlebíčky nejsou žádný pořádný jídlo. Hmm. Žádný. Dostala z čerstvý vajíčka. Neměli ani prošli, maminko. Taky mě povídala ta jistá teda ze Zdola, no. Že ta její snacha peče. Prosím vás. Jo, jo, peče. Každý druhý den. Uh-huh. A z pořádný mouky. Ne z nějakých takovýchhle blbejch pytlíků. Co ti dali? Rovna dvě ty kytky. Asi jako rovnou na hrob. Jo. No co vidíš, jaký je to luxus. RHO je RHO, no. To za našich mladých let teda. Nebejvalo, aby se takhle ocenila ženská práce. To teda ne. Jo. A mejdlo. Mejdlo, dali mejdlo? No dali. No ale krás. A já. Voní. Na ponožky bude dobrý. Prosím? No, Fando. No, to slyším, že slavíte mladože. Že slyším? Jo. A kdy přijdeš? Kdy přijdeš? Jo, večer. No, hlavně se nezlinkuj. Stejně zbytečný. Jo. Tak ahoj. No jo. Já se teda vůbec nedivím, že nemáte žádné peníze. Aha. Když kupuješ tolik kašunky. 15 kašunky, maminko, není přece hodně. Jo. A dvakrát. Ježišmarja. Ježišmarja. To snad není pravda. No, a víš, co ti ještě řeknu? Že ty s tvý pitomý paruky ještě úplně oprešatíš. Teda já bych si tohleto svinstvo náhradu nedala. Já teda ne, v životě. Při nejhorším se divák poučí, že na to neměl chodit. Tak co? Co? Už se fanoušek vrátil. A co, Mareček, co? Vidíte je tady někde? Půl 12, no podívej se, čoči. Tolika hodin. A kde říkáš, že se vrátí? K večeři. No. Ale neupřesnil ke který. Já nevím, ale měla bys snad z něka zavolat, aby jsme se dozvěděli, jestli se mu něco nestalo. Přece fanoušek nemá ve zvyku takhle se courat po noci. Jděte si lehnout, Nati. Až Vanda přijde, tak bude v takovém stavu, že to určitě nepřeslepí. No, tak kde říkal, že vlastně teda je? V podniku. No tak tam teda zavolej, ne? Ať víme si po pořádku. No. Ať mám takový nějaký zlý tušení. Až se tím z toho dělá nějak slabo u srdce. Nikam volat nebudu. No a co, Mareček? Co když někam spát nebo upát a něco si zlomí? Ne, proboha, nechte toho. No ty seš teda pěkná máma, to ti řeknu, to ti řeknu. Teda já jsem vždycky věděla, kdy se fanoušek vrátí domů. A vždycky to dodrže. Vždycky. Na fanouška pro spolehnutí. Ježiš. Škoda, že z toho vyrost. Tak ty tam teda nezavoláš. Už jsem tam volala. Jo. No a tak co? Co? No co, co? Nikdo to tam nebral. Jak to, prosím tě, že to tam nikdo nebral? Nikdo nezved sluchátko, já nevím pro boha, co chcete slyšet. To tam jako nikdo nebyl. Ježišmarja. Že on je někde v hospodě. No, to by mi tak vadilo nejmíň. Jo.
Ty si myslíš, že on má nějakou? No tak. To by ses mu holka ani nemohla moc divit. To víš. Jestli mu ta dotyčná dobře vaří a má popravdický vlasy, tak... Že? No. To budou policajti. To Fanda by přece nezvonil. Vlastičko, já ti přeju všechno nejlepší k Morobořo. Adebože. K Morobořo ti přeju všechno nejlepší. Ježiš, ti přeju. Panoučku, panoučku, prokryste, ježiše, co pak se ti to stalo? Tady máš ode mě, ježiši, tady máš ode mě. No to je nádherný opravdu. Mavinko, jo. Tobě jsem nic nepřinesl. To nevadí. A tobě stačí pusinko. Ne, ne, Fando. Já, vlastičko, já jsem ti přinesl vajíčka. No, opravdický vocepiček. Panoušku, jak jsi mě to mohl udělat? Jak jsi tohle to mohl svý mamince udělat? Mohl, maminko, mohl. Tatínek se ti pobrací, v rově se ti pobrací. Pomáte mi s ním a nenaříkejte furt. Tak zatlačte. Zatlač, maminko. Zatlač, máme tady zač. Tak to je všechno, maminko, klidně možný. Ale vlastička mě má ráda i takový odlovej, vlastičko. Veď, vlastičko, a já tě mám taky rád. Já tě mám rád jako Maruš. Já tě mám rád jako sůl. Řekni, máš radost. Řekni, máš radost. Řekni, že máš radost. Tak. Maminko, víte co, pojďte si tady opláknout to své zlato. Já si to zase vyřídím se svým synkem. Maminko, jak chceš taky líznou mejla? Ježiši, maminko, až jí mě už mám. Aktovku? Má syno, on nějak úplně stuhnul. Co s ním mám dělat, Ježík? A v ní má občanku a bohužel i vojenskou knížku, takže jestli nechcete, aby jsme to ráno předali s protokolem bezpečnosti, tak by měl za mnou váš muž co nejdřív přijet. Jo, ale on, já vím, ale on je úplně, no on je úplně stuhlej. Tak přijeďte vy, ale s občankou. Jo. Sedíme v Kovryginově 7. Kde? Kovryginova 7. Jo, Kovryginova 7, jo. Ježiš, to se strašně hodná, děkuju moc, hned tam budu, jo, hned jsem tam. Kdo pak to byl? Dispečerka. Co já jí dám? Kaka pak, dispečer. Od autobusu, maminko. No a? Panouš tam totiž zapomněl celou aktovku se všema dokladama. I vojenskou knížku. Pane bože, to se stane. No, kdyby se to dostalo do ruku SMBáku, tak by mohl mít na krku prokurátora, víte? Ježiši. Za vyzrazení vojenského tajemství. Kristova na patru. A možná by mohl si jít i sednout, víte? Ježiši. Ten váš vaječný pokládek. Nestrašně, prokud to. Ještě, že ta ženská v té Kovrygince je tak slušná. Co myslíte, nemám vydat nějaký peníze? Prvodě, prosím, co pak seš nějaká miliardářka, dej pytlí, kafe a hotovo. Jo. No snad mi s ním pomůžeš aspoň do postele. Jo, řekněte si ty jí ze zdola, jo? A to udělá určitě ráda a nebude jí u toho padat paruka. Čest. Dobrý večer. Já jsem Spálenková. Jak jste k nám volala kvůli té aktovce? No, momentíček, prosím vás. Mně se tady stal takovej malér. Já... A, ne. Tomu říkám boží mlejny, že jo, paní Spálenková. Ježišmarja. Jak pak vám chutnala ta moje šunka?
No. Já bych se radši neviděla. No to byste pomoc přišla, hlavně když to do sebe rvala tu moji šunku. Já nevím, jak se vám mám omluvit. Víte totiž, já jsem tu svoji šunku našla v té druhé tašce u toho Jaru. Hm? Jak jsem říkala, že bych to tam nikdy nedala, jo, tak tam byla. Já vám to zaplatím. Zaplatíte, jak mi chcete zaplatit, že já jsem dneska místo večeře měla suchej rohlík. Já jsem hrozně totiž spěchala domů. Jo, já zase na směnu, paní, noční. Já jsem neměla čas už vystát tu druhou frontu. Já už mám jenom 50 korun, tak jsem přijela tím taxíkem. Víte co, vemte si tohle a vemte si tohle. Z vás nechte to bejt, dej. Ne, vemte si ještě tohle, tak. A teďkom, bych se s váma chtěla domluvit, jestli byste nemohla jako ten protokol roztrhat. Jste se zbláznila? Víte, jaký já bych s tím mohla mít opletačky, paní? Na to jsou svědci, že váš muž tu aktovku ztratil. A v té aktovce byla vojenská knížka, paní. Víte, no, právě. Víte, co to mohlo být? Vyzrazení vojenského tajemství. Ale prosím vás, jaký tajemství? Prosím vás, jaký by fanouš mohl vyzradit tajemství, no? Viděla jste ho na fotce, no? Takhle vypadá vlastizrádce. No, to se nedá nic dělat, paní. Buďte ráda, že vám to vůbec vydám. Kolegyně by to rovnou šoupla orgánům. Ale se sedněte. Protokol mi musíte podepsat. Jinak já vám nemůžu nic vydat. Prosím. A nešlo by to přece jenom nějak... Víte co? No, oni totiž dneska zrovna v práci jim kontrolovali vojenský knížky. Podívejte se, tak podepíšete to nebo ne. Nebo si váš muž osobně zajde k orgánům. Co pak to můžu podepsat? Kdyby to byla jenom občanka nebo pas, ale ta vojenská knížka. No? Kdyby nebylo Beneše, tak by se to nikdy nestalo. Na to. Děkuji. No tak si z toho zase nic nedělejte, no. Se stává. Já už to pitomý mrdu, že nemůžu taky ani cítit. Rohávám, strčí zvadlej karafiat. Zvadlej karafiat? Jo. S tvrdlou bomboněru od loňska. Od loňska. Mejdla v krabici. Tři. Jo. Pánové si dají do frňáku a ženský letěj domů. Co pak si myslíte? Že já bych se hádala někde v krámě. Já toho mám od rána až nad hlavu. Všude fronty. Doma binec. Tchýně. Ode všet se na vás valí MDŽ. Co pak si myslíte, že já bych se rvala kvůli šunce? Jsem blázen nebo co? No jo. Ale ten je z té mojí šunky, že jo? Z mojí. Je moc dobrý. Děkuji. Počkejte. Já vám něco odkážu. Nechcete dorta? To je dort. To jsou všecko zapomenutý věci. Všecko. Chlapi se namažou na večírku v práci. Na večírku v MDŽ. No. A autobusy jsou pak plný takovejhle prezentů. Je. Vemte si. Ale já bych neměla, já totiž držím dietu. Ne, si dejte. Dejte si dva, ono to do rána stejně voschne. Ježišmarja. Máte ubrousek. No, moment. Protokol.
ani na utření huby to není dobrý. Já ani nevím, jak vám mám poděkovat. Víte, co by mě zajímalo? Co? Proč je ta taška tak upatlaná od vajec? Co? On totiž můj panda jako můj muž. Někde sehnal čerstvý vejce, jo? No a pak se asi krapítek rozveselil. Rozveselit se? To oni umějí. Co si myslíte, že na mě čeká doma? Co? Taky jeden takovej rozveselenej. Spěcháte domů? Vlastně ani ne. Ne? Víte co? Já jsem Marta. Tak já myslela, že chcete ten kousek. Já jsem Vlasta. Hácha, padnem paruka. A jestli teda fakt nespěcháte, tak my bychom se tady mohli spolu dneska taky krapítek rozveselit, co říkáte. Když už máme co zatracený, mdrže. A tak jsme s Martou poprvé v životě oslavili mdrže, jak se patří. Od té doby jsou z nás nejlepší přítelkyně a dodnes držíme tuhle naši tradici. 8. března se vždycky sejdeme sami dvě a slavíme spolu jeden den bez mužů a bez rodin. Prostě takový opravdový svátek žen.